Hej ty, kolik času si dneska strávil venku? Bylo to aspoň 3 hodiny. Wow, ty pičo. Chtěl jsem něco tvořit, ale jen jsem seděl doma a přepínal jsem z Instagramu na YouTube, z YouTube na Messenger a z Messengeru zase na Instagram. Dýchal jsem mělce, neměl jsem okysličený mozek a nemohl jsem přemýšlet ani už vůbec nic tvořit. A proč se to děje? Protože doma mezi 4 zďama kreativita moc neproudí. Je tam stagnace, je tam všechno stejné. Nic se tam nemění, pořád stejný nábytek, stejný monitor, se stejným Instagramem, že? Když to tady venku, už jenom to, že tady ty listy se v pohybu větru, tak švitoří lehce. Zpívají tady ptáci, svítí tady slunce, který taky se pohybuje, nebo spíše ta zeměkoule se pohybuje, takže za chvíli tady bude moje hlava ve stínu asi. Tak tohle všechno dává do pohybu i tebe a tvoji duši a tvoji inspiraci a kreativitu. Jo, protože kreativita je pohyb. To je, že z něčeho vytvoříš něco. To je, že to prostě přijde a proudí to, jako tohle video. To není prostě, kreativita není jako víš co, takovýhle hýbání palcem, ty vole. Ne, kreativita je prostě uklidnění se, spojení se s přírodou tady na posedu, víš co, s výhledem, ty kokos. Tady to šlape. I můžu se přiznat, že se mi tady mnohem líp mluví do tady toho mikrofonu a do tady ty kamery. No a když já jsem doma v tomhle stavu uzavřeném, tak prostě vezmu třeba kolo nebo svoje nohy bose a vyrazím někam na procházku se projet, ať už jdu točit video nebo ne. Vždycky mi to pomůže na to vědomí se víc uklidnit a propojit se se sebou samým. Vždycky je to blahodárné, i když si vzpomínám, že jsem se učil třeba na maturitu, což teďka mnozí z vás, i když ono už to máte za sebou asi, co? Možná nějaký ty vysoké školy, zkoušky ještě. Tak jsem vždycky úplně už byl z toho učiva rozemletej a když jsem šel ven na kolo do lesa, tak mě to scelilo dohromady zpátky. A ve finále jsem se toho víc naučil, když jsem jako polovinu toho času vyhrazenýho na učení strávil venku, tak potom ten čas, který jsem měl doma, jsem dokázal efektivněji využít, proto abych se opravdu učil. Učil jsem se i na zahradě třeba rád, protože aspoň to je venku. No, takže to jsou ty důvody, jako proč trávit čas venku. Je to člověku přirozené prostředí. Cítit ten vítr na své kůži, cítit ty sluneční paprsky, potit se tady, tyjo, na tom slunku, vole, ty krávo. A teďka jak? Teda, no, a dal jsem dohromady takový seznam, protože jsem zjistil, že těch věcí a aktivit se dá venku dělat poměrně hodně. Třeba včera jsem si nachystal večeři na tác. Celý ten tác s večeří jsem si vzal ven na zahradu a tam jsem si to scháloval. A bylo to super. Přišla tam babička za mnou pokecat, tak jsme si tam povídali ještě hodinku na zahradě, pěkně. Velmi mě to osvěžilo. A venku se dá sportovat, jezdit na kole, cvičit venku na workoutu, místo v posilovně. Venku se i výborně čte kniha, já teda čtu knihy primárně venku, na slunci, jak už bylo řečeno v minulém videu. Venku si můžeš povídat s přáteli nebo s úplně cizími lidmi, to jsem taky začal dělat na workoutu, si povídat s randomákama. Nebo můžeš klidně venku i mít hovor s nějakým kámošem, který není zrovna blízko. Venku můžeš i cvičit jogu na nějakém pěkném trávníku. Můžeš jen tak přemýšlet nad životem na procházce. Můžeš se opalovat nebo si jen lehnout do stínu a odpočívat. Jako venku můžeš i odpočívat místo zabedněnej v posteli na TikToku. A můžeš se pokorně procházet v lese a tiše poslouchat zpěv ptáků. Tvé tělo tě po dni stráveném venku odmění příjemným pocitem a klidným spánkem. Budeš klidnější, vyrovnanější a kreativnější a více propojený se životem. Protože tady venku se odehrává přesně ten životní proud. A to město a ty domovy naše jsou takové stagnace. Takové, že jsme si jako vytvořili takovou přehradu, ty zdi, ty betony a prostě semka, přírodo, živote nesmíš. Semka nechoď. Tady my teďka jsme, jenomže ten život musí k nám chodit, musí s náma být. Jinak se stane to, že budeme nemocní a budeme mít rakoviny, protože jsme se prostě přehradili vůči životu za ty zdi a betony a asfalty
a nemůže k nám proudit životní energie, takže to je moje poselství dnešní. Já se osobně snažím, hlavně teďka v létě, trávit co nejvíc času venku a jsem s tím vážně velmi spokojený. Takže mi napiš, kámo, do komentáře, kolik teda si času strávil venku a jestli ho strávíš třeba víc. Oh yeah. Tak čau a dej mi odběr. A ještě se můžeš připojit do takové komunity naší, jmenuje se to Bratrstvo. Jsme takový bratři, kteří právě chodí rádi ven, chodí rádi, možná třeba ani nemáš s kým jít ven, takže s podobně takhle smýšlejícím člověkem. Takže bratrstvo je ideální. Jakoby místo. A je to pravda.